Skoro sa... Ready? Ideme na to. Spadu ti. Marku, bol. Jsou byl národů. Zrovna vám kope Marek Klimek ze Slovenska. A posledních 5 sekund. 3, 2, 1 a Luky. A zase poslední round Marka. V tom se vidět tak triky, tak to hlavan. Zamluvání se na hlavě. Zamluvání se na hlavě. Pět sekund. Tři, dva, jedna. A Luky je poslední rád. Teď. A je to Luky, kdo jde do finále top 16.